Toto je Země v dobách, kdy ji jako svěží a úrodnou planetu obývali dinosauři. Všechno však změnil kus kamene o šíři pouhých 6 mil. Udeřil silou 10 000 jaderných zbraní. Bilion tun hlíny a kamene vyvržený do atmosféry vytvořil dusivý obal, jimž 1000 let neproniklo slunce. Už se to stalo. A stane se to znovu. Je to jen otázka času. Armageddon.